Nemůžu. Ty magore. Pičovej, zkus s tím vozíkem někam jezdit. Proč umřel? Ty jsi zhodil. Hej, dívej. Já to viděl. Drž hubu. Ty čuráku. Bacha. Ty seš tak. Ne! Nečum tak, jsem pytel hoved! Černý most. Musím... The Backrumors is here. Víte, co to je? Proč tady tolik... Co Beku. to je? To není backrooms, že ne? Oh no. No tak to jsme v píči, já se tady ztratím, to ti říkám. Že máš mapu. Vlastně mapa, že? A jo. Ježíš. Hoši, bez mapy, bez mapy. Jsem klidný. Honzo, pojď sem. Tady je Tak telefon, tohle je tady creepy telefon. třeba. Pojď sem. Jo. Honzo, Co to je? pojď sem. Nevím, jaká moc. Přesně se. A vyspeluj to, co tam je napsané. R-U-N? Co to bylo? Yes, I'm in. Co? Tady je nějaká platformos. Holy shit, pojďte se podívat. Pojď sem. Počkej, čekám. Pojďte se podívat. Čo ti jebe? No, Um, tady je další tady je další maska. Tu jsme taky našli už. to je creepy. Tam je kočka. No tady je kočiskos. Kde je vozík? Kurva, kde je voz? Jak jsi tam dostal? Kamo, on vzal nějakou zkratku. Okay. Ej, kamo, to je jak velké. Kde jste? Dobrý. Prdíš? Nahoře je něco. Hej, ty žlutý. To je vin? Ty. Jo, to jsi ty. Kde? Nice. Nahoře je něco. Ne, kámo, já se bojím. Tak já tě položím, bro. Ej, jestli mě dropneš, tak si mě nepřej. Dobrý. Easy. Oh, telefon. To Honzi, měl bys to zvednout. Oh fuck, já tě neslyším už. Počkej, balonkos. Kdo má ten vozík? No, Ty sorry. jsi že prej dropnul Honzo, úplně někam chytaj. odhodil. Ze zhora, balon, chytejte. No, Chytej balon. Ty magore. Pěkně, vole. Ty jsi to chytil a pak jsi to dropnul, vole. To je blázen. Hej, už tě někdo vemte. Nemůžu. Ty magore. Kde je ten? Já to vezmu. Tady je, Ondro. Tady je. Tady je. Tady to zvoní. Ne, tady je, vole, tak já ho vidím, ne? Tak... Já. Co to? To je já. Ten telefon. Já jsem ho vzal? What? On zmizel i odsud. Pičovej, zkus s tím vozíkem někam jezdit. Ten telefon někdo. Hej, vole, Jirko. Proč umřel? Ty jsi zhodil. Hej, dívej. On mi řekl, zkus s tím vozíkem nějak jezdit. A já jsem ho chytil za madlo a já jsem ho takhle mrdnul do něho. Jirko. Oh my god. Počkej. Tam je. Pero, ne. Hej, Jiřino, okamžitě pojď sem, vole. Teď přichází Monday. Ej, vole. Teď přichází Monday. Jo, ježíš. Tam je. Balonek. You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. No. Já to viděl. Drž hubu. Ty čuráku. Ty zasranej smrde. Vrátím ti život do pátku. Počkej. Doufám, že tě trefím si hajzle. Kde jsi? Tam běžte. Tady je. Hej, vole, veme ten vozík a jdem do hajzlu. Počkej, hodím ti tam hlavu. Oh fuck. Jirko, úplně easy, nevím jakože co. Bacha! Ty seš tak. Ne! Hej. Ty jsi špiča. Já vás nedám, vole, já to tady nebudu hrát.
Jsi idiot, ty vole. Vy jste dementi, ty vole. Tohle nám chybělo, taková mačo. No, tak, nový run. Hej, bez toho, nebo... A fakt? Že jestli nemám sperma v oku, vidím loď na pravoboku. To jsi kde? To měl černý moc? Hej, já se nebudu hýbat! Jaký drill? Pidu. Pidu. Tak pojď, vole. Primitiv. Ježíš. Beru korunku. Hej, co to je za zvuky, ty vole? To je crazy. Hoši a fokus, jo? Vy si svůj trest dnes večer odpikáte za gridem. Jo. Čaroděj nechodí pozdě, Frodo, pytlíku. Co? Aha. Tak to bylo moc... Tam nic nebylo. Hej, tak ty jsi že degeš. Tam nic nebylo. Mozkos. Co to je? Ten To je basecamp byl. balón. To je prostě... Co to je? Jak bracho, tady nějaké děcko. Vidíte ho? Tady nějaké děcko, kámo. Tam je hlavně dědek za náma. Zer Schleftach. Zubach. To je Astatoro, vole. Co to děcko tam? Nic jak kdyby, vole, hrál fotbal. Ondro, děcko. Zer Schluften an kein Wagen. Zubing ein geholten Rotation. Zer Schleftach. Co je? Balonek. Ne, nerupej! Nepraskej ho. Jak bych ho měl prasknout? Dotkni se ho a praskne. Jo, takhle. Tak opatrně. Jo, možná. Praskni ho, dělej. Ne. Neběž. Kaž? Tak ty si kopu. No nic. A teď strhejte, vole, Co to je? Kokos! Dej. I'm just ready to Kámo, higher on the street. nejlepší, kámo. Ten Astatoro. Lafnustns. Nedo. Tak to je chudák. Hej, tak vy jste úplní vylízánci. Willkommen, seid Hoši, v klidu, já vás savenu ještě. Ty prostě začal smát na ty peru bílá rubly. Hoši, v klidu, já vás mám. To je strašně moc. Dívej, Ondro, balonky, ty Seru. helkové. Komož. Ty pičo! Co ti jebe? Já jsem se lekl. Aha, Člověk tam furt mluví a ty tam skáčeš jak idiot. dobrý gameplay. A few moments later. Vine, pojď, Vine. Nice. Pojď se zachránit. Hej, on bude úplně v Tak píči, schválně. dívej, jo, dívej. Kolik mu dáváme? Jsme prošli 2 místnosti a jsme všichni v píči. Tak kamo, se divíš, vole, když tam Děro zajebává takové jeby? No, jako nevíš. Zdar tě, péro bílá hubo.
Kdo nemluví, ne? Čo, tak to jste dělala stranu to. Flasher 22. Já jsem stranu, no, lapička. Jdem do pásku, do lapy. Ty čo, jaká sirena. Pojď. Tě per, ty bílá hubo. Však to je první, to je první... Dívej! Jo! Za kolik? Jo! Ty sáčko. Zapínej. Reloading! Kámo, ta plazma gun je po piči. Jedeme na to. Dámy a pánové, připoutejme se a vyrážíme. Co bude? Kamaráde. Castle. Frodo Pitlíku. Frodo Pitlíku, jo. Černý most, konečná stanice. Já jsem tam měl třeba teďka večerníčka, ty vole. Dobrou noc. Jo, dobrou noc. Počkej, na posteli? Na posteli nic není. Kámo, ten double jump je Jo, my broken. máme double jumpy všichni? Oh my Všichni, God. no. Yes. Tak to je huge. Hej, já si konečně vyzkouším spoustu těch upgradeů, které jsem normálně nikdy Posuj! Euro, vole. Jaj, to jsou já. Go crazy, Sorry. Další diamant. Ty pičo, jaký kačink. What? Jo! Vedi to. Koinos! Proč? No co? Nevolá. Nevolá. Tak to slyším se nějak. Hej! Pokládám, stůj. Hej! Ty jsi rozbil ten diamant. Kdo? Ne. Tady byl tady byl za 2000 diamant. Teda diamant. Jak se A jmenuje? za mnou byl nějaký krystal. No však kdo? jo, ty jsi ho rozbil. On spadl na Jak? zem a rozbil jsi ho. Pičo, nemůžeš rozbít krystaly. Imagore. Mám- Co ti mám jebe? nějaký divný item. Nevím, co Ukáž? to Co je? je. Nevím, co to je. Hej, pojďte pode mě. Jak mám po tebe? Dropni, já to chytnu. Počkej. Dobrý. Máš? Na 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 na. Nečum tak, jsem pytel hoven. Nečup, tak se pytel hoven. Točuj. Halo? Čauko. Halo? Čau. Kamaráde. Co je? Jaká koule? Sarumanovo oko. Termanovo roko. Tak kde je modné, 30 000. Počkej, Jirko. Lovíský. Čáry, máry, pičo, lehni. Ty Duglok. A kde? Yankee Candle. Pojď. Ale pojď už. Tomí, dělej. Žádné hbité pohyby, jinak zhodím svíčku. To nechceš, kamaráde. Tak to ne, kamaráde. Kolik stojí? Moc. Šest- Vole, še- 1500, vole. 6 táců? Co to je? Kámo. Bacha, vole. Německá sirena. Tu. Punck. Fujky, jo. Je tady. Já mám židli. Dívej, ňuník. Ty seš...
Ne. Ne! Do prdele. Někomu dá 10. Moc easy hra.